Balíky v otevřené krajině působí esteticky a já se rozhodl, že je umístím do městské krajiny, která je jim cizí, a vytvořím tím tak absurdní situaci. Mladý umělec ale vytvořil, alespoň pro policisty, situaci úplně jinou. Muž si zřejmě neuvědomil, že i pro umělce platí zákony. Ctíme toho uměleckého ducha, ale v drtivé většině všechny ty balíky byly na místech, kde to příslušné právní předpisy prostě zakazují. Umělec, který je prý respektovaný i mimo Českou republiku, podle odborníků, jak si pozapomněl, že některé balíky, které umístil v centru Prahy i na silnici, mohly řidičům způsobit zranění. Na konkrétních místech opravdu hrozilo to, že se dostanou ty balíky do kolize s motorovými vozidly. Takovýto rozměrný předmět umístěný na vozovku je pochopitelně nebezpečnou překážkou a dle mého názoru je zde trestný čin obecného ohrožení rozhodně na místě. Republiková policie se o anonymním umělci z balíky slámy od nás dozvěděla dnes odpoledne. Policie České republiky do těchto chvíl tyto informace k dispozici neměla. Nicméně to zajímavý poznatek a policie České republiky tyto informace prověří. Vyšetřovatel se bude snažit v co nejkratší době mladého umělce sehnat a vyslechnout ho. Jiří Borovec, televize Nova.